Čaute, Jakube Fix. Předtím, než začnu tohle video, tak bych chtěl hrozně poděkovat našim odběratelům na Hero Hero, kde jsme dosáhli počtu na 200 odběratelů, za což máte slíbený livestreamy, takže se moc těším na to, co tam budeme probírat, protože teďka ty videa, co tam jsou, tak mají strašně dobrý ohlasy, jsou za to rád, ty tréninkové věci, jde vidět, že vás posouvají, že ty komentáře prostě jsou takový, jaký jsem si představoval, proč to vlastně celý děláme a že ten livestream vám ukáže nebo zodpoví ty otázky, který máte nachystaný, co tam píšete, že jich je spousty, takže to si myslím, že bude zajímavé i pro vás, takže ještě jednou chci moc poděkovat. A kdo tam není, tak tam buďte, protože ta komunita roste, to obsahu tam přibývá, ty videa jsou tam rozšířený a fakt to tam si myslím, že stojí za to, nebo aspoň na základě těch reakcí to stojí za to. A kdo mě sleduje, tak ví, že se prodal Brabus a to je taky důvod, proč jsme pro změnu tady u Anondu, protože máme nový přírůstek, teda dva, jedno za dva. A jedno z těch dvou je GT3. To GT3 991-2. Auto, kterým jsem se popracoval tak nějak postupně, protože se říká, kdo si koupí Porsche, nebo kdo si koupí Porsche, tak už toho Porsche zůstane. Já, jakož jsem trošku znehodnotil na normální silnice toho Rakána, že jsem ho prostě zvedl, udělal s tím tohle, tak to má využití to, na co jsem to chtěl. Ale zároveň teďka nemám auto, s kterým můžu lítat na silnici, s kterým můžu jezdit okruhy a jelikož na drž volanta máme na příští rok strašně moc akcí a všeho, tak jsem se rozhodl pořídit si tohle. Je to auto po jednom mým dobrým kamarádovi, takže ho znám. Líbí se mně, je to super specka, je to topový auto, přesně na to chci dělat. Je to celkem jakoby dobrá poměr cena výkon a myslím si, že bude ještě často viděný v nějakých našich videích. Auto je celý černý, je to kombinace jenom černé a červené. Takže červený ty cmeny, ty se mi hrozně líbí, hrozně se mi líbí, jak je to all black, je to prostě takový čistý. Ta specka je fakt dobře udělaná, takže ti moc děkuju Escobare za to, jak jsi to proved. Vnitřek je prostě z kořepiny, které jsou posuvné jenom dopředu, vzadu, nebo možná se dají nastavovat, to nevím, ale takhle, jak jsou nastaveny, teďka jak je to paradoxně docela dost pohodlný. Ty prošívání, ty červený pásy, prostě celý je to tak, jak bych si to představoval a docela mě to padlo na ty hnedka, jak jsem to viděl. Jsou rád, že jsem se k tomu autu vůbec dostal. Vnitřek. Taky basic, teďka už je to jakoby zastaralý oproti ty 992, ale za mě to top, mně se strašně líbilo ty budíky, prostě kulatý furt, jak to nechali třeba tu DM4, mě strašně štve, prostě ty rámcový, ty otáčky a tak, už to není jakoby nic, co by se mě nějak líbilo, takže ten interiér je za mě úplně jednoduchý, krásný, červený budíky, zase dobrý doplněk. Je tady samozřejmě klec, nejsou tady čtyřbodový pásy, který nejspíš doděláme si myslím, protože jestli se s tím bude jezdit v okruhy, tak to bude potřeba, protože je to dost to pomáhá. Jinak za mě jako tady není moc o čem mluvit, prostě má to ještě, to si řekneme ještě, ukážeme si venku, co to má za výfuky a tak, takže tady může mít. A důležitá věc, která mě chybí v Lambu, je tohle. Jakože když v tom budete jezdit nějaký pátek, tak fakt zjistíte, že to potřebujete hodně, protože když nemáte žádný odkladací prostor a nemáte si ani kam dát vodu nebo kolu z mekáče, tak vás to prostě jako po desáté už fakt štve. Tak a můžeme se mrknout pod kapotu. Voila. Co vidíte? Větrák z počítače. Windows XP, ty vole, 81. No a dozvíme se, že to je GT3, 4 litr V6, Boxster. Jestli to tak není, tak mě můžete opravit v komentářích, sám nevím, jak se to přesně nazývá, je mě to celkem jedno, ale mě, že to funguje tak, jak má, jak potřebuju. A tohle je vlastně celý, protože motor to má prostě uložený, takže na něho nevidíte. Můžete si tady dolit maximálně tak olej a chladící kapalinu. Ani to není olej do střikačů, to bude vepřu pod kapotu. Co je dobrý, tak jsou tam udělaný Klein výfuky, takže to má i nějaký zvouček. Já si myslím, že to bude mít přes 100 decibelů určitě, to si taky určitě natočíme a vyzkoušíme. No a jinak si myslím, že co auto celkově není jakoby o tom ani až tak, jak vypadá, ale spíš jak jezdí. A je to celý o tom prostě jak to funguje na silnici. O to si myslím, že ty Porscheáky jsou core tohle, protože je to opravdu jako řidičský auto. Samozřejmě není to GT3 RS, ale je to ještě auto takový, který můžete používat na daily. Mě to třeba na daily nevadí, nikomu už i tohle vadí. Ale za mě je to normálně použitelný auto na daily, na okruh. Přijedete na okruh, jezdíte celý den, odjedete. Což jako by moc aut neudělá Lambo, vůbec prostě, Ferrari taky ne. Takže to je tohle auto sestrojený, to je ten důvod, proč jsem se to koupil já. A proč s tím teďka budu celý rok, minimálně rok jezdit. Pak samozřejmě, když jsme sem přijížděli, tak co nás uchvátilo úplně, prostě co vždycky každého uchvátí, tak je totální showcar a to je Aventador, který tady stojí. Je to Esco, je to auto, který bych hrozně chtěl.
ale furt jsem si k němu našel cestu tím způsobem, že je to prostě jako auto jednospojková převodovka, jo? Není to prostě na to, že já ty auta fakt používám, fakt z nich hodně jezdím a tohle mě přijde už spíš takové jako dálniční vozidlo, že to není prostě jezdit po městě, nebo ani na ten okruh to nevezmete, to prostě připadá v úvahu, ale zase když si někam přijede, tak je z toho každý hotový. Výfuk to má Capristo straight pipe, takže lítaj z toho takovýhle plameny. Už i vlastně ze série 100 lítaj plameny oproti tomu základnímu, tak tam upravili nějakou jednotku nebo něco, takže to normálně prská střílí, když to pořádně vypálíte. To auto je nesmysl, nádherný prostě. To auto je fakt jako jedno z nejhezčích aut za mě vůbec, co bylo vyprodukovaný od Lamborghini určitě. Takže jako Aventador za mě super, samozřejmě SVčko, úplně jiná liga, úplně brutalita. Chtěl jsem si to teďka půjčit v Dubaji, nedošlo na to, zkusil jsem si tam STOčko, ale aspoň tak, protože to bylo vypůjčený, ale vím, jel jsem v tom, s Ondrem jsme jezdili na One Lifeu, takže to auto je skvělý. No a v neposlední řadě tady máme ještě nastávající generaci TGT3, vlastně, co jsem si vzal já, a to je 992. A v ty žlutý je to teda hodně hezký. Teď když se na to dívám, nesmím se na to dívat vedle sebe prostě, no, špatný, že jsme si blbě načasovali. A ne, jako uvidíme. Prostě začnu s tímhle, myslím, že to bude líbit. Vždycky se do toho dá skočit, jakoby, já si myslím, že ty ceny budou teďka jako příznivější, co se teďka na trhu děje, takže uvidíme, jestli do tohohle vůbec někdy vkročíme, uvidíme prostě, jak s tím budu spokojený. Co mám jako recenze nebo od kamošů, co to auto měli nebo mají, tak jestli mi každý spokojený, že jsem to hrozně zvědavý. A budete nás muset sledovat, jestli poskočíme do tohohle nebo ne, jinak se to nedozvíte. A teďka si půjdeme zkusit nastartovat auto, jaký to má zvuk. A zkusíme se možná projet někam na kávu, ne? No a uvidíme, jaký první dojmy z toho auta, jaký to je prostě. A máme tam letní gumy, prší, trošku možná i mrzne nebo něco, tak si myslím, že to bude minimálně zábavný. Vypadá, že to má asi limiter, nechci to teďka ještě turovat, protože ta teplota nevím, jaká tam je, takže to necháme zahřát, zkusíme to znovu, ale na to nastartování, jak to zaprdělo, si myslím, že docela dobrý. První půl minuta v autě, máme krásně zahřáto, všechno, jak to tam stálo teďka, brblalo. No a jakože dojmy, zakývej, jestli dobrý. Nemá to dobrý zvuk, jako fakt to má takový závodní zvuk, ještě jak to má udělané ty výfuky, ty vole, tak je to dobrý, a jestli to odprdne všechno, a to jsem tomu ještě jako pořádně nedal, protože fakt čije, trošku tomu sypnete hned, co to kroutí, že jo, protože to je prostě jako na letňákách a fakt je tam jako debilní počasí. No ale zkusíme si teďka tady na nějaký rovince natočit i ten zvuk, třeba to kamera pochytí. Jedu 50. Co je to hrabe? Nic, jeden do mostu, je ta navigace. Samozřejmě čekám teďka komentáře o tom, že jsem řekl 911, že to je Volkswagen a že to je pro jakoby starší lidi a tak. Tady máme, jak by řekl Peťánek, náš držvolant Volkswagen 911. Za mě prakticky auto, superkára pro asi nějaký starší německý občany, ale je to dobrý. Takže si za tím názorem pořád stojím, GT3 je pro mě úplně jiný auto. Ne, 911 je super, prostě to je jasný, to auto je prostě daily, top kára, rychlý, všechno. Ale pokud chcete se svést a chcete lítat jako bomby a už máte něco za sebou, máte trošku jako tak jako úplně měkký to není, vole. A tak to a tak jako GT3 jedině, no, od Porsche. Plus GT3 RS, GT4, GT4 RS samozřejmě. No, ale jako kdo ví, o čem mluvím, tak chápe, co chci říct prostě, takže. Proč vůbec jsme si to auto koupili, tak právě proto, že když točíme tradingový content, tak máme 5000 views, ty vole, když si koupíme auto, tak 90, takže za to můžete vy, jako, tak si nestěžujte pak, no. Jako ta převodovka je jako extrém, jo. Přepli jsme to do PDKáčka vlastně, do sportu, a to je prostě, to je lust, to je úplně mechaniku, v tom slyšíte, je to úplně neuvěřitelný. Já samozřejmě vím, že jsme měli tu GT3 kapovku a tak, tak to bylo, když mrdete kladivem prostě zařadit, ale tohle je to super, prostě je to normální, relativně normální auto, který prostě má závodní vlastnosti a jako je to v rukách, je to úplně úžasný. Myslím si, že jestli neschovám klíčky do trezoru a ten nebude zařazený v trezoru, tak drž volant, už se tam bude hrabat a zítra s tím bude někde jezdit, je mi to úplně jasný, takže zkus na to hrabnout. Dobrý, no. Zatím dobrý. Tak zkusím si takový nějaký pozvolnější rozjezd teďka s manuálem. To dobrý. To řázení je nesmyslný. Ty se jenom směje, vole. A jako myslím, že Huracán na tohle je ideální kombinace, na to by rozhodovat po ránu.
Pak nám to jde. Kameraman alias kafé nosič. První káva v Porsche. Takže takzvaně moje první káva v Supersportu s nosičem. Kurva, to je život. To je život, to nic. Pojď taky na kávu. Dovnitra. Tak napiju se, no, na záběr, ať mě to věříte, že to není plastový. Tak teď se trošku zasmál, když jsem si všiml, co mě Loudby donesl za kávu. Co to je za kavár? Kam mám jet? Rovně. Rovně? Jo, za tramvají. Za tramvají, aha. Můžu? Tam? Takže děláme teďka na Loudby tu v popu test na kostkách alias kočičích hlavách. Ale jakože dobrý teda, jako je to podlý. Prostě klasický auto na městský pojíždění. Přijde mi tohle teda mnohem méně pohodlný, tady ty moderní kostky. Ta doba se fakt nikam neposunula, furt za ňou, jo. Takže to bude pro dnešní video všechno, už jsou hrozně natěšené, že ukončíme, protože chci do toho auta zase sednout a zase je dál. Dal jsem si v něm dokonce kafe, to jsem si v Lambu nikdy nedal, což jsme i zdokumentovali, dokonce mám tady i na dveřích značku, když Loudbit to tu kávu nesl, protože prostě má šikovné ručičky. Tomu potom strhnu z faktury, až přijde za detaily, takže jen ať víš. No a jinak auto za mě top, takhle jakoby z prvních, z takzvaného pocit salonu našeho. Nákupy jsou pro dnešek taky u konce. Vy můžete něco udělat a to můžete dát odběr, like, koment, jestli se vám videa líbí. A koho zajímá trading víc do hloubky, ty videa, co dáváme sem rozšířený a tak dále. A co bude třeba příští nákup a tak podobně, tak dejte odběr na Hero Hero, protože tam řešíme věci mnohem víc do detailů. Livestream je, na kterých se budete moct zeptat úplně na cokoliv prostě a máte tam přímý kontakt s náma, se mnou, s Loudbitem. A kdo ještě neviděl vánoční video, tak se na to podívejte, protože je to plná pecka a já mizím. Takže se vidíme u dalšího videa nebo na Hero. Čus.